vítám vás u svého nového videa a tentokrát je to video ve spolupráci s e-shopem Cosibella. Já jsem pro vás testovala pár produktů a chtěla bych vám takhle předat svoji recenzi, jaké mám vlastně pocity tady z těchto produktů, jestli mi pomohly, jestli mi nepomohly, jestli byly účinné. Všechno se tady dozvíte. E-shop Cosibella působí jak na Slovensku, tady v Česku, tak vlastně i v Polsku. A je to e-shop především, který má značky, které ne úplně všichni znáte, ani já jsem je neznala. Díky těm neznámým přijdete na úplně nové věci, úplně nové produkty. Ty bych vám chtěla dneska v dnešním videu představit, ale ještě na začátek mám pro vás slevový kód, tak jako vždycky to říkám v každém videu, od značky Ego a je to kód IAMFREDERIKA10 na 10% slevu. Vy víte, že já jsem tady s těmito produkty naprosto spokojená, používám jak jejich vajíčko, tak vlastně jejich čistič s niacinamidem a ještě potom jejich tamponky teďka nově. Takže budu hrozně moc ráda, pokud se podíváte na jejich e-shop, protože ty produkty jsou naprosto boží a hlavně máte minus 10% slevu. Ještě vás chci takhle poprosit o komentář anebo like na toto video, pokud se vám bude líbit a samozřejmě pokud jste tady noví, tak budu ráda za odběr na můj kanál a nezapomeňte si zapnout zvoneček, aby vám žádné moje další video neuniklo. Tak jo, myslím, že je to pro začátek všechno a já se rovnou pustím do těch produktů. Ještě co bych chtěla vypíchnout, tak je jejich e-shop. Ta stránka vypadá krásně, přehledně, ke každému tomu produktu máte vypsané účinné látky, co ten produkt obsahuje, co vlastně ta jednotlivá daná složka má za funkci a myslím si, že takovej like si přijde na své a může si krásně pročíst o celém tom produktu. A dodání mají hrozně rychlé, mají navíc i dárkové poukazy, takže pokud byste někomu chtěli koupit, udělat radost nějakým produktem, tak můžete si zakoupit i dárkovou kartu. Jako první začnu se značkou Skintra, což je, dalo by se říct, jako privátní značka e-shopu Cosibella. No a tady tato značka se zavazuje k tomu, že je v souladu s přírodou. Ve svém portfoliu má Skintra 8 produktů a jedná se především o mladou společnost, je to teda polská značka. Založila ji v podstatě skupina expertů a kosmetologů, kteří dbali na to, aby ošetření s těmito produkty bylo úplně podobné jako ošetření například v salonu. Tady tato společnost podporuje nadaci Les na pořád a tady tato nadace se podílí na výsadbě lesa. Pokud si vlastně zakoupíte jakýkoliv jejich produkt, tak ona zasadí, tady tato nadace vysadí 0,5 metru čtverečního lesa. Tady tyto všechny produkty značky Skintra a celkově, co jsem obdržela tady tento balíček, tak byl zabalený do ekologických obalů, bez jakýchkoliv dalších plastů nebo papíru a veškeré štítky a informace jsou tištěny na ekologický papír. Co mě tady u této značky hodně překvapilo a byla jsem z ní naprosto nadšená, takže využívá prebiotika. No a já začnu tady s tímto prvním produktem, které je tonikum. Je to tonikum z prebiotiky. Everything what your skin will love a má obsah 200 ml. Je v takové jakoby skleněné lahvičce, takže bylo fakt jako pečlivě zabalené. Jakmile jsem otevřela ten balíček, tak to bylo krásně pečlivě zabalené. Má teda pumpičku, která se zavírá, otvírá tady nahoře a celkově ten obal se mi hrozně líbí. Je takovej jako minimalistický. Tady toto tonikum má hrozně příjemnou, lehkou konzistenci. Hrozně rychle se vpije do pleti. Změkčující účinky, protože v sobě obsahuje skvalan, což je změkčovadlo, což Isoamyl laureát je také změkčovadlo, nechává pleť takovou příjemně hydratovanou, zjemněnou, změkčenou a ono to jde hnedka na první pohled i vidět, teda nezanechává na pleti masný film a pečuje o pokožku pleti a krásně zjemňuje a vyhlazuje. Chrání pokožku před volnými radikály, jako je UV záření nebo znečištění nekomedogenní, což je i ten Isoamyl laureát i právě skvalan, takže nezalízávám do pórů a neucpává pory. Pak je v tomto toniku obsažena složka niacinamid 2%, což je vlastně vitamin B3, který vlastně zmírňuje zánět a je hodně hojivý. Urychluje regeneraci pokožky, pokud máte jakkoliv podrážděnou pokožku, tak vlastně krásně vám tu pokožku zregeneruje. Já niacinamid nádherně snesu, jo. Někdo třeba, někomu třeba niacinamid vůbec nic nedělá z pleti, ale mě udělal naprosté divy, jakmile já jsem s ním začala, tak mě krásně vyhojil všechny pupinky po
nošení roušek. Můžete používat ráno i večer tady toto tonikum, protože ono, jak je krásně hydratační, jak se krásně vpije do pleti, tak můžete použít vlastně na to hnedka před make-upem, jo, že vás nezaplácne. Pak je tady složka Allantoin, ta krásně zase opět změkčuje, takže taky změkčovadlo, sklidňuje a urychluje regeneraci, opět zase to stejný. Takže tady toto tonikum bych doporučovala lidem, kteří mají třeba hodně podrážděnou, citlivou pleť, třeba i suchou, protože fakt krásně jemně zhydratuje, nezmastí a suché dodá hydrataci. Je vhodný také na pigmentové skvrny, nebo například pokud váš partner má nějaké nedokonalosti po holení, nějaké citlivé místečka, tak můžete tím taky přejet a krásně vám to zhojí, zregeneruje. Nebo při nějakých zánětlivých projevech. Může se používat na dekolt i na záda, pokud má někdo hodně podrážděnou pleť i na zádech. Tady tento produkt má vlastně několik funkcí. Ono to může být jak tělový balzám, tak sérum, tonikum, já ho používám teda jenom jako tonikum, anebo jako krém. Já ho teda nanáším na tampónek, ale vy ho můžete normálně klasicky dát do dlaně, pokud nechcete používat tamponky. Tady tento produkt je ideální nanášet před aplikací jakékoliv SPF, tím, že má v sobě vlastně složku, která se hodně rychle střebává do pleti. Co se mi líbí na tady v tom testování, je, že vlastně oni mi poslali produkty, které já jsem vůbec neznala, o kterých jsem vůbec neslyšela. A já jsem si fakt tady tento produkt a zbylé tady ty produkty oblíbila, protože jsou fakt bezvadné a fakt mi jako sedly. Jak jsem vám říkala na začátku, tak tady tento produkt obsahuje prebiotika, které vlastně sklidňují zánětlivé projevy a zabraňují vlastně, aby se šířily bakterie na pleti. Navíc teda chrání přirozený mikrobiom pokožky a lipidovou vrstvu. Jo, tím, že vlastně ono je takové jemné a zanechává tu hydrataci, tak vlastně chrání vaši lipidovou vrstvu pokožky. A já ho naprosto miluju. Tady tento produkt musíte určitě vyzkoušet, protože za mě naprosto skvělej. Otázka, jestli bych si ho koupila znovu, tak ano, určitě koupila, protože stojí za vyzkoušení, hlavně pro pokožku, která je hodně podrážděná, citlivá a má zánětlivé projevy, takže určitě, určitě za mě produkt, který musíte vyzkoušet. Potom dál tady mám od značky Unique Tea Tree Relief Toner. Je to vlastně sklidňující tonikum z výtažky z čajovníku australského. Má tady vlastně obsah je 200 ml. Já jsem teda, jak můžete vidět, zkoušela jenom párkrát tady to tonikum, protože si ho dávám spíš jako na ráno a to prebiotické tonikum si dávám jako večer, ale dávala jsem si ho i ráno, protože jsem chtěla vyzkoušet, jestli mě zmastí před make-upem a jestli je opravdu pro všechny typy pleti. Tady tento produkt navíc obsahuje nejenom vodu z listu čajovníku australského, ale taky niacinamid a výtažek z pupečníku asijského, který má vlastně antioxidační účinky, urychluje regeneraci a hojení. Navíc obsahuje betain, který hloubkově hydratuje. Toto tonikum navíc chrání před množením bakterií na pleti, takže krásně vyčistí, normálně si dáte na tamponek, projedete s tím celou pleť. Ono nemá nějakou vyloženě úplně, ta parfemace není úplně nějaká šíleně velká, jo. Ono většinou ty tea tree přípravky vždycky vonily po mentolu, nebo jak bych to řekla, byly takové hrozně příjemné, osvěžující, ale tím, že vlastně obsahuje ten pupečník asijský, tak krásně sklidňuje pleť. Je to v podstatě pro všechny typy pleti produkt, takže může mít i masná, i suchá, i smíšená, prostě jakákoliv pleť. Produkty z tea tree jsou navíc super na aknózní pleť, popřípadě můžete přijet na záda, pokud má někdo pupínky na zádech. Za mě tady ta voda byla skvělá, já ji budu ještě dopotřebovávat. Používám teda ráno, ale můžete používat ráno i večer, záleží to na vás, ale byla fakt strašně příjemná, osvěžující. Jinak tady toto tonikum stojí 370 Kč, což si myslím, že je úplně skvělá cena za tonikum. Já vám teďka tady v této oblasti zas opět klasika, prostě se mi udělala nějaká vyrážka, z nějaké akné, nebo já nevím, jako je pravda, že mám teďka období měsíčku. Já nevím, co s tím mám dělat, je to strašný pocit, hrozně to úplně svědí celá ta pleť. Každopádně budu si to teďka chviličku potírat jenom tady tímto produktem a musím si to dát znovu, protože ta pleť je teďka fakt šílená. A vemte si, že chlapi vůbec nemusí řešit tady tyto problémy, jo, holky, takže jsem si dovolila otestovat tady toto sérum Paula's Choice C15 Super Booster sérum s vitaminem C a kyselinou ferulovou. Je to vlastně koncentrované sérum s kyselinou, s 15% kyselinou askorbovou a má fakt hrozně příjemnou texturu, úplně krásně vyhladí tu kůži, ale přijde mi, že těch
15% je už na mě hodně, akor teďka v létě, kdy na mě působí sluníčko, přijde mi, že mi to hrozně jako dráždí tu pleť, ale samozřejmě každý to snášíme jinak, jo, to co mě dráždí, například mě vůbec nemusí jako dráždit ten vitamin C, možná to bude třeba úplně jiný produkt, ale vím, že nebo jsem si téměř jistá, že je to teda ten vitamin C, protože například i přípravky od Kuleho Enriksena mě občas dráždí, jo? Ale záleží to, v jakém měsíci se nacházím, jestli je to třeba před menstruací, nebo po menstruaci, nebo během většinou mě vitamin C dráždí během menstruace, což je jako zvláštní, ale prostě jak se vám mění ty hormony a pleť, tak já jsem třeba při menstruaci měla nádhernou pleť, krásně vyhlazenou, i teda díky tady těm produktům, ale teďka, jako mám pleť, tak prostě to se nedá absolutně ani ta kosmetika teďka v této době posuzovat, protože ta pleť je opravdu, opravdu hodně podrážděná a zanícená. Tady toto sérum je pro všechny typy pleti, určitě už znáte vitamin C, který krásně projasňuje, zabraňuje známkám stárnutí, hezky přirozeně se ta pleť leskne. Jo, to se mi právě líbilo vždycky na vitaminu C, že ta pleť nebyla mdlá, nebyla zašedlá. On tu pleť vždycky tak krásně rozjasnil, proto jsem i začala používat vlastně vitamin C. Pak je tam dál kyselina ferulová a ta vlastně stabilizuje vitamin C a E a zvyšuje jejich účinnost a navíc je to teda antioxidant. Pak je tam pantenol a výtažek z rýžových otrub, které krásně změkčují a navíc je tam ještě bisabolol, což je látka, která působí protizánětlivě a sklidňuje. Takže není úplně ten produkt špatný, já si prostě spíš myslím, že se nacházím v hormonálním období a prostě bohužel mi ten vysokoprocentní vitamin C nesednul. Záleží prostě taky na typu, jestli máte pleť citlivou, někomu ten vitamin C neudělá dobře a dráždí ho. Možná bych začala s nějakou menší koncentrací toho vitaminu C. Začínejte postupně vždycky s kyselinama a samozřejmě nezapomínejte krém s SPF s vysokým faktorem během dne, protože přesně to je ono, proč ten vitamin C potom na tom sluníčku dráždí. Vlastně před každým, pokud začínáte s jakýmkoliv sérem anebo s jakoukoliv kyselinou, vždycky si udělejte test snášenlivosti. Je to důležité, abyste si nepodrážili pleť. Může dojít k opravdu velkým problémům, které budete potom řešit s dermatologem nebo s lékařem. Tady tento produkt je pro všechny typy pleti a je pro pleť jak našedlou, pleť bez lesku, unavenou pleť, tak vlastně pro pleť zralejší. Je vhodný také na pigmentové skvrny a nejednotný tón pleti, který mám já. Ale krásně zjemní pleť a nádherněji dodá lesk. Já jsem jako z tohoto séra fakt jako nadšená, jenom prostě musíte opatrně fakt dohromady s tím probiotickým tonikem, to je, ta pleť je úplně nádherná. A hlavně, já jsem si ho dávala i před make-upem, jsem na to hodila krém, který vám za chvíličku ukážu a dala jsem si ještě od Mimitiky SPF 50 a jako ta pleť, ten make-up vypadal úplně nádherně, jo? Ta pleť byla krásně vyhlazená, úplně dokonalá. Fakt, většinou třeba, když si dávám sérum a krém, tak mi začne třeba ta pleť cuckovatět, nebo ten make-up mi začne cuckovatět, začne se mi drolit a nevpije se tak jakoby do pleť. Když to tady u tohle z toho plus s tím make-upem, tak nádherně to jde dohromady. Určitě stojí za vyzkoušení, já věřím, že Paula's Choice značku znáte. Za mě jako skvělé, ale opatrně, fakt. Jinak cena toho séra je 1330 korun. Pak dále tady mám SPF-ko od značky Altruist, je to Anti-Redness and Pigmentation SPF 50 s UVB a s UVA filtry. On má vlastně v sobě chemikální i fyzické minerální filtry. Je pro všechny typy pleti a dokonce mě překvapilo, že můžete dát i pro děti od 2 let, podobě spíš jako CC krém, který takhle, když ho otevřu, tak vlastně je v takové to pumpičce, což je u SPF teda lepší, aspoň nemusíte šáhat vlastně prsty jako přímo jako do krému, já mám tady toto balení úplně nejradši. V podstatě funguje jako takové CCčko, jo, že ono se nádherně se zapracuje do pleti, jo, a přizpůsobí se tónu vaší pleti. Já jsem ho zkoušela a za mě je to produkt, který je to takovej jako mazev produkt, protože tím, že je anti-redness, což je vlastně proti začervenání a různým pigmentacím, tak nádherně sjednotí tón pleti, krásně prozáří, ta pleť je úplně nádherně zhydratovaná,
O ochraně ani nemluvě, protože to má SPF 50. Já jsem si ho dala, bylo asi venku 36 stupňů a měla jsem pocit, vy víte, že já mám hrozně ráda hutné make-upy, ale naprosto mi tady tento produkt stačil, protože to krytí má, dalo by se říct, lehké až vrstvitelné střední. Takže úplně nádherně, vidíte, že mi krásně jako, vidíte to, krásně jako překryl a navíc dodal ten lesk, zdravý lesk do pleti, což je, já úplně miluju, takovou tu skin glass. Jo, a fakt já na sobě nesnáším to začervenání. Fakt nemám ráda na sobě nejednotný tón pleti. Ne, že bych jako úplně z toho byla nějaká špatná, já prostě klidně vyjdu ven i bez make-upu, vůbec mi to nevadí, ale je to věc, kterou bych jako chtěla fakt jako řešit, protože každý máme nějakou tu nedokonalost na pleti, bohužel ne všichni máme všechno. Vlastně, jak už jsem vám říkala, tak obsahuje tady tento produkt minerální i chemické filtry. Ty minerální se trošičku hůř roztírají, což u tohoto produktu není až takovej problém. Jinak oni teda mají SPFK ještě i na tělo, mají různé hydratační krémy. Tady tento krém je pro všechny typy pleti. Jak už jsem říkala, je voděodolný, takže ho můžete použít i na koupaliště. Úplně ideální produkt na léto. Vlastně značka Altruist je britsko-nizozemská značka, založili ji dva kamarádi a vlastně tato značka se specializuje na krémy s SPFkem, ale samozřejmě má klasické hydratační krémy i bez SPFka. Mají i ochranu na tělo, takže vlastně oni mají dokonce i takový ten jakoby spray na tělo, který chrání před UV zářením. Mají fakt široké portfolio produktů. Toto je fakt úžasný produkt, který si myslím, že je pro jakýkoliv typ pleti, ať už je zarudlá nebo naprosto normální pleť, fakt krásně zhydratuje, zjemní úplně. Toto je prostě mazev produkt, který byste měli určitě vyzkoušet. Jako další mám tady platinkovou masku Icing Sweet Bar Sheet Mask s ananasem, z výtažky z ananasu. Tady tu platinkovou masku jsem teda ještě neskoušela, ale hrozně se na ní těším a uznejte, jako cena 35 korun za masku je úplně skvělá. Navíc je to teda maska z Koreji. Necháváte na 10 až 20 minut a potom odstraníte, no a zbytek vmasírujete a necháte absorbovat do pleti. Vlastně výtažky z ananasu mají peelingové, protizánětlivé a hydratační účinky. No a potom je tam ještě extrakt z manga, který podporuje hojení a regeneraci pokožky. Je tam allantoin, který sklidňuje a hezky zvláční pokožku. Pak je tam extrakt z vilínu virginského, který má antibakteriální účinky a brání, aby se tvořily bakterie na pleti. Pak je tam extrakt z aloe vera, který krásně sklidňuje pokožku a brání proti zarudnutí. Je to teda maska pro všechny typy pleti, já už se na tuto masku hrozně těším, dneska si ji dám, protože by mě hodně zajímalo, jaká teda bude. Dozvíte se ve spotřebovaných produktech, ale chtěla jsem určitě vyzkoušet nějakou korejskou plátinkovou masku, protože kosmetiku z Koreji naprosto miluju a je to kosmetika, která je hodně účinná. Za chvíličku vám ukážu dva produkty, které jsou top a které musíte prostě 100% vyzkoušet. Ale každopádně jsem fakt zvědavá na tady tuto masku. Vím, že třeba jsem zkoušela masku od Sephory s výtežkem z ananasu a byla taky fajn, takže jsem fakt zvědavá na tady tu a moc se na to těším. Mám tady poslední dva produkty, které bych vám chtěla ukázat a hlavně moc doporučit. Je to od značky COSRX, je to korejská značka a to, co ji na trhu odlišuje, tak jsou hodně účinné látky s aktivními složkami. Navíc teda jsou tyto látky nedráždivé, sklidňující. Na první pohled vidíte hnedka známky toho ošetření. Já jsem tady tu značku vůbec jako neznala, ale vím, že třeba lidi kolem mě ji už teda jako dávno znali a hlavně, co oni měli jako svůj bestseller, tak byl krém s SPFkem. Ten prý obletěl internet, teda mě naprosto jako minul, jo. Tady ta značka mě úplně minula. Pro mě můj bestseller je tady tento krém, který je se šnečím extraktem. Někomu to přijde nechutné, někdo úplně nad tím ohrne nos a někdo si řekne, jo, tak fajn, já to vyzkouším. Toto byl přesně můj takový jako první dojem tady z této značky, protože oni mají široké portfolium tady těchto produktů se šnečím extraktem. Mají oční krém, mají tonika, mají různou jako mají esence ze šnečího extraktu, právě mají krém a mají také hydrogelové polštářky. Ale začala bych tady tímto krémem, který má 92% šnečího
extraktu, šnečího filtrátu. Tady tento krém má takovou příjemnou gelovitou texturu. Ono to jde vidět, jak se to táhne, ale ten krém je úplně boží, je úžasný. Já vám to ukážu takhle, ale je naprosto boží, je fakt skvělej. Krásně jde dohromady s tím sérem od Paula's Choice, protože nejdřív, jak si dám to sérum, které krásně vyhladí, změkčí, probudí vlastně tu pokožku, tak na to si dám tady tento krém, který naopak sklidní, který naopak jakoby zhydratuje, zregeneruje tu pokožku, navíc šnečí extrát je vlastně hrozně hojivej. To jsem vlastně chtěla i vyzkoušet tady tento krém, protože mám sklony prostě ke svědění a k pálení pokožky. Ale hlavně ta pleť je potom krásně vyhlazená. A co vám dělá na pleti zdivy, tak je vlastně, že když si na to dáte ještě ten make-up, tak ono to krásně, tím jak je to hodně, ta textura taková jakoby lepivá, taková jako sticky, tak krásně vám k ní přilne make-up, což je za mě úplně super. A tady ty krémy, které toto dělají, tak naprosto miluju, protože můžete používat ráno i večer. A tím, že vlastně on je pro všechny typy pleti a tím, že vlastně je nemastný, nezanechává mastný film na pleti, tak může být i pro mastnou pleť a krásně se vpije do pleti. Myslím si, že je vhodný úplně teďka na léto, prostě máte produkt na léto, protože fakt krásně zhydratuje, uzamkne hydrataci v pleti. První taková věc, která vás upoutá, tak je to, že ten krém fakt jako hojí, jo. Já jsem třeba tady měla v jednu chvíli takovou svědivou jakoby vyrážku, ale ona se mi vytvořila během dne, nevím, z nějakého znečištění asi, nebo nechápu, ale vytvořila se mi v práci, hrozně mě to svědilo, měla jsem takový pocit pnutí na pleti, dala jsem si to večer a ráno ta vyrážka byla pryč. Co se týče složek tady v tomto krému, tak je tam kyselina hyaluronová, je tam allantoin, je tam pantenol, je tam arginin, který sklidňuje, pak je tam hlemíždí extrát, působí proti akné, silně hydratuje a zjemňuje tu pokožku a hlavně hojí. Pak je tam allantoin, který snižuje záněty a urychluje procesy hojení. Pak je tam látka adenosin, která působí preventivně proti stárnutí. Pak je tam hyalurát sodný, který na sebe váže vodu a je to vlastně sodná sůl kyseliny hyaluronové, příjemně sklidňuje a hydratuje. On ten krém je i bez parfemace, je hrozně příjemný a vůbec mi to jako nevadí. On ten krém jako působí jako úplně obyčejný normální krém, jo. Když si odmyslíte, že ten šnek tam není, tak úplně v pohodě normální klasický krém. Já si ještě pamatuju doby, kdy doktor Jart měl plátinkovou masku se šnečím extraktem, takovou zlatou, tuším to byl doktor Jart, myslím si, že na 90% to byl doktor Jart. A vím, že tady ta maska byla bestseller a prodávala se furt a furt dokola. A vím, že nevím, jestli se teďka ještě prodává, ale každopádně vím, že tehdy u nás se pořád měl výpadek a hrozně lidí se na tu masku ptalo a chtělo si ji znova koupit, ale bohužel my jsme ji neměli. Říkali mi zákaznice i se zralejší pleti, že je naprosto boží ta maska, jo. Takže i z tohoto důvodu jsem chtěla vyzkoušet. A fakt je pravda, že ten krém tak jakoby opticky vypne tu pleť. Ta pleť dodává úplně jinou jakoby barvu. Jo, že jde vidět, že jak je krásně vyplá a zhydratovaná, tak úplně najednou vám dá jinou barvičku, krásně projasní pleť, dodá lesk a ta pleť je taková zašedlá, unavená. Takže fakt je to produkt, který musíte vyzkoušet. No a jako poslední produkt, tak tady mám opět zase výtažek z šnečího extraktu, ale už to jsou eye patches, protože mám poslední dobou, jak málo spím a jak mám nějaké starosti, tak prostě starosti a stresy. Tak jsem chtěla nějaké eye patchy spod oči, protože mám kruhy pod očima, opět značka COS-RX, no a vlastně uvnitř jsou vlastně takhle ty hydrogelové polštářky. Už mi to tady teče, protože oni jsou hodně napapané, natucané tím produktem. Uvnitř jsou i tweezers, pinzety, pinzeta tam je. Chávají se vlastně 20 až 30 minut na pokožce. Vlastně ty polštářky jsou namočené vlastně tím šnečím slizem, takže opatrně, když budete otvírat, je jich tam teda 60 kusů a jsou hydrogelové. Nikam mi neslízali, já jsem si je teda dávala při uklízení, takže nikam mi jako neslízali dolů
nepadaly mi dolů, ale každopádně je lepší si udělat takový ten rituál, otevřít si třeba láhev proseka, dát si k tomu vlastně ty polštářky, udělat si fakt takové jako příjemné prostředí, zapálit svíčku, jo, ne jak já honem, dneska musím natáčet, uklízet, vytírat, vysávat, blablabla, točit, fotit. Navíc se tyto polštářky obsahují niacinamid oproti tomu krému, který ho v sobě nemá, ale tady je niacinamid, který vlastně působí protizánětlivě a má regenerační účinky a krásně zhydratuje. Tam má složku adenosin, který působí proti vráskám. No a samozřejmě ten filtrátečnečího slizu, jo, který samozřejmě hojí. Vhodný je na suchou, dehydratovanou a zralejší pleť. Nechávají se vlastně 20 až 30 minut na pleti, no a potom zbytek krásně masírujete. Ono se vám to hezky vpije do pleti a krásně jsou ty oči vypnutější, nemáte takové kruhy pod očima. Spíš si myslím, že pokud má někdo už výřky kolem očí, tak to i jako opticky vypne, protože jde vidět, že jak se ten produkt vsakuje do pleti, tak krásně vypne to oční okolí. Navíc polštářky mají vytlačený relief plástve, takže nikam nekloužou, nikam nestýkají. Tady tyto dva produkty jsou must have a musíte je určitě vyzkoušet, pokud se neštítíte šnečího extraktu, tak prostě za mě tady ty dva produkty musíte 100% vyzkoušet, protože jsou úplně skvělé. Já to používám tonikum, Paula's Choice sérum a vlastně na to si dávám ještě ten krém a za mě to jsou tři produkty, které nádherně dokonale k sobě pasují a fungují spolu. Vlastně tady tento krém stojí 570 korun, no a ty polštářky 620, což si myslím, že vůbec jako není tak hrozný. Nemám teda pro vás slovový kód, ale každopádně produkt, za který se oplatí si ho zaplatit, koupit a vyzkoušet, protože je úplně úžasný. No a to by bylo z dnešního videa už úplně všechno. Já si myslím, že jsem vám ukázala fakt nádherné produkty a značky, o kterých jsem třeba já vůbec nevěděla. Vím, že určitě z vás, spousta z vás budou znát tady ty značky. Je fajn objevovat nové a nové značky, které třeba nejsou úplně na trhu až tak známé, třeba z reklam nebo tak, nejsou až tolik propagované. Já úplně miluji produkty, na kterých jde vidět, že vám to něco dělá s pletí. Jo, jsou to produkty, které stojí za vyzkoušení a myslím si, že si každý najde ten svůj. Oni mají nespočetně mnoho produktů, myslím si, že si fakt každý vybere. A navíc mám tady slečny, které mě sledují i ze Slovenska a kosibela.sk má tiež svůj výběr na Slovensku, takže i vy si můžete vybrat z množstva produktů. Tak jo, myslím si, že je to úplně všechno z toho videa, už to nebudu dál zdržovat, budu hrozně moc ráda za jakýkoliv váš komentář. Dejte mi určitě vědět, jestli znáte některou tady z těchto značek, jestli používáte, jak jste spokojené, mě by to hrozně moc zajímalo. Budu ráda za každý jakýkoliv váš like a samozřejmě odběr na můj kanál a mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Tak jo, ahoj!